Čau, dneska jsme na prvním videu a my jsme si dneska připravili takovou specialitu. Dneska budeme vařit snídaní. Což bude docela dobré. A už se těším, až to sníme. Jo, a bude to vejce. Nice. Ale musím se chovat normálně. Jdeme na to, jo. Jdeme na to. Takže, první. Už jsme si to připravili vejce a pánev. Jo, a první, dívejte, jo, takhle. A dívej, vidíte moji hlavu? Nice. Potřebujeme první toho vejce rozklepnout. O talíř. O talíře. První děláme... No, už jsem si tady připravil pánev, že? Máme nějaké zeleninku, to bohužel nemáme, takže... Džič. Bude tady rajčátka, si vezmeme. Čerstvé z zahradky. Babička ze zahrádky. První rozpálíme, když se pálí. Kde by se pálilo? Tady jsou všude tlačítka nějaké. On to neskoušej. Kašli na to je voda. Ty děláš sám za půl troubu. To netuč s tím. Počkej, kde to je? Tady. Wow. Už jsme to nějak... Nezapálili. Počkej. Můžeš to tam držet. Logo. Počkej, takhle. Ale otoč s tím. Už jako táčím. No, pust to. Jako to nějak moc, trošku to stůl. No, jako natáčíš celou pánu. OK, teďka si vezmeme vajíčko a rozklepneme to o nůž. O hlavu. No, to hlavu to ti taky. Ty rozklepneš. Vajíčko. A dáš na pánev. Wow. Počkej, Teďka jde Bestra Aura, teď jdu já. počkej, ale jsme zapomněli na jednu věc. Jsme zapomněli roztočit. Sakra. Tak budeme mít jedno vajíčko navíc. Počkej. Tak, nevadí. To se nepovedlo. Třeba misku. Ne, ale fakt, třeba misku. Misku. Myška, muška. Myška. Miska, na kasus. S tím vajíčkem nevím, co budu dělat. GG, bohužel. Nevím, proč natáčíš, jo. Natáčíš, nevím, co. Dej to tady. Tady to dej. Tady. Tak jo, tak. Natáčí to. No. Asi jo. Takže. Koho to tu natáčí? První se vezmeme misku. Vy máte misku. Na. Nůž. A vajíčko. Wow. Rozklepnu to. A zabalíme to. A teďka je další vejco. No. Peprové. No, rozklepení to tam. Nůž, vajíčko. S nožem uděláme 3, 2, 1. A musíš do toho pořadit. Já vím, ale jsem blbý. Tak, Kámo, použijem 3. další vejc. Kámo, a co budeme dělat s tam tím? On se z toho kouří. Z toho vajíčka. To musíme rozklepnout. Rozklepnout? Děláš si s ním? Ale vidíš, už to všude ten olej. Vidíš? Vyčekej se. Podívejte se. Já jsem myslím kuché. Ale vidíš, olej je všude. Počkej, není vůbec tady. To jinak to bude trvat hodinu. Jo. Pojď další. By to mělo být dávno hotové, ale nějak se to nepovedlo. Tak. No, a to stačí. Nestačí. Ne, ale počkej. Já vím. Teď tady misku vajíček zamícháme. No, stačí lžička, ne? Lžičku, ty nože. Mám lžičku nějakou od kafe. Není od kafe. Nejedu. Počkejte, to je rozdrtný ten žloutek. Stačí míchat. Nejde to do skyby nějaká party.
Nebo do party. Počkej, ne. No, dej ho tam. Vypadá trošku divně. Kámo, teď jsem tam 4 vajíčka, ty si dáš 4 vajíčka. Buď si dáš 4 vajíčka, nebo... Buď si dáš 4 vajíčka, nebo si dáš jenom 2. Ne, dám to na velký talíř, protože už nevrávím. Budem to jíst obě spolu. No, no, tak nějaký velký talíř, že tak... Počkej, rozklapni ještě ty 2 vajíčka. Jo. Takhle by to... Počkej. Takhle by to mělo vypadat. Ale rozklapni to tím méně ostrý, tím neostrým. Tou druhou stranou. Kam děláš to špatnou stranou. To je jedno. Ty vogo, co děláš? Kamo. Ještě to druhé vajíčko. A za chvíli to už bychom měli mít hotové. A 6 vajíčky. tam je ještě ten bílek z toho minulého vajíčka, co tam bylo. Kamo, musíš do toho pořádně bouchnout. To platí, Kamo, ale stačí jednou do toho stačí jednou do toho bouchnout, ale hodně. Takže tady to máte tady na papají, to je naše Co ti jídlo. tam spadla, nevím, mušle. To je náš hlavní vchod. Vchod. A vyhoď to do koše, ty vole. Však já vás potřebuji utřít, ne ty. Umí si mít ruce, ne? A ten nůž nevím, tak to řezu. Dívej se, jo? Jo, špinavý nůž. Ryb. Hej, poslouchej. Vajíčka. Já to slyšel, jak to vyskočilo pryč. Určitě. Počkejte, mezi tím tady s vámi za mě něco řekne a já zdu mít ruce. A ještě jedno vejco. Ne, stačí. Potřebuji mít ruce. Tak umí. Počkejte, mimo vysílání. Jo, jako teďka mimo vysílání, jo? Počkejte, a teďka stačí zapnout pánev a vařit. Počkej, dej si šéf kuchař, nevadí, jo. A se už zapíjá Počkej, máte tady někde ty takové, víš co myslím? Co? Mám počkej. No, Co? víš co myslím? Co? No, ať to ukážu, až to najdu teda. Toto. Vařečky? No, takhle to budeme míchat, chápeš? Jo, to vím, tady mám vařečku. Další. Oba dva budeme dělat. Jo, tak bude tady druhou. Můžu? První, ale Jo, můžu. Můžu? No, první, ale jsem tady tu pánev. Mám tady vařečky. Vás všichni pobouchám po zadečku. A všichni si hned dáte naše výborné snídaně. Kolik už minut to má video? Už to bude. No, stačí. Vezmi to. Tady dám vařečku. 8. A teď si připravuji na velkolepé vylívání Moče. 6 vajec. To je bogo. Tady jsem dobře. Míchej, rychle. Ale takhle míchej. Jak Takhle. já míchám, Ale ticho. takhle. Dopředu a dozadu. Dopředu, dozadu. Kamo, to se nikdy neudělá. To musíme rozpálit. Počkej, ta Víc? ne, ale ne jako, že to máš víc zapnout, ale až se ta panev rozpálí, tak se to začne dělat. Počkej. Vogo, vaříš tam něco? Kamo, ta panev se musí rozpálit, až potom to se bude smažit. Wow, jak dus. A teďka z toho děláme něco úplně jiného. Jako to je polévka spíš. Kamo, i kraje tady dělají, to se připojuje tomu. Vidíš, už se to připojuje. Tady, musíš ty i kraje si dávat. Je. Už to dělá. Pojď. Já mám myslet dělat další vač. Já budu dělat tam a ty budeš dělat tam. To je dobrý nápad. Ve dvou. Ty vogo, to bude vajíčenka. No. Kamo, ale jsem dali to všechno, tam necháváš kusy. Tady to ještě není vůbec to. Ty vogo, už se to dělá. Už mám chuť na to. Úplně. Sežrat. No, to jsou domácí vajíčka, to jsou ze zahrádky. Babičky. Kamo, tam necháváš, nevím, všechno. Kamo, co to tam děláš? Ne.
Vogu, počkej, Chyto. ještě, Padá to. ještě 30 sekund. Už má 10 No, minut. 10. To je jak málo, ne? Počkej, ještě trošku. Tady máš ten žlutec. Tady ještě trošku. Kamo, co tady děláš? Proč tady necháváš takové kusy? Držíš to? Jo. Počkej, dám to na hromadu a můžeme to vypnout a dát na talíř. Tak. Mohu naše vajíčinka století. Už se těším. No, počkej. 10 minut, to ještě v pohodě. Tak, a podívejte se na náš výsledek. Tak to toč pomalu. Prostě. Nice. No, teďka si stačí si talířek, přesně jak tento. Víte, tady. Takový. Ale nějaký čistší trochu. Počkat. Kde jsou takhle? Tady jsou talíře. Tady, jo? Přesně ten. A na tohle si dáme naši vajíčinu století, která je větší jak, nevím, Jak babiččina hlavička od zahrad. jak babiš. Cože? Nemáme. Co? Nemáme to syrové. Však je to perfektní. Máme to tak, jak to vždycky mělo být. Tady doufám. Jo, je to tak, jak to mělo být. Takhle to vždycky má být. Ale tak, takhle to tak. Kámo, to ani nevíš, že se nám to musíš... Vogo. Čekaj. Polož to, tam to polož, jak to byl ten kolotek. No, pane, si je to jsme nedali. Nestačí. Počkej, dáme to na Málo. Ne, dělám. Já jsem dala 20 vajíček. Sakra, je to naše vajíčina, stěžuj si. Dělali jsme to, doslova jsme to dělali 15 minut. Co bylo? Počkejte, ještě tam dáme tady legendární rajčatka ze zahrádky. Tady sedme. Prázdno. Takže to začnu a ty se tam přepíš. Takže ukážeme tu naši vajíčinku. A máme ji tu. No. Určitě se všichni těšili. Vidíčky. Thanos. Jdeme zabít tam. Kam dáš toto? Tady, to dáš. Jo, tady. Kámo, toto nevím, co to je, tam někam dopryč. Tady máš. Ručku číslo 1. Já být Thanos. Silnej. To jsem tady. Co? No, bylo. Tak, na to bylo. Počkej, tam čajný.